Pořád tě troll, ty vole. V tom případě se můžeme plynule přesunout na další hru, což je... Jo, a ještě teda než Láďovi pustím slovo, tak sázky teď končí, máte smůlu, budete muset počkat na ukončení hry. O, to je takových tatranek sazených, 58 sázek, 734 tatranek. OK, tak to jsem zvědavej. No a Láďo, Team Empire versus Cloud9, co nám k ním povíš? Tak, tým Cloud9 zase jeden z těch známějších týmů, bez pochyby favorit v tomhle dnešním duelu. Sestava jasná, Eternal, Envy, Fata, Bone7, IOE 2000 a Pile High Die. Je to taková mezinárodní sestavička, je to asi nejvíc mezinárodní tým na současné scéně. Je to velice úspěšný tým, jeden z mých oblíbených. Proti němu Team Empire, což je taková ta CIS stálice. Tam je ta sestava Silent Resolution, Yoki Solo, Always Wanna Fly. Dva Ukrajinci, tři Rusové. Je to samozřejmě další ze zápasů v té úvodní části evropské kvalifikace na Summit 2. Team Cloud9 v současné chvíli na páté příčce, jenom kousíček ho dělí od těch postupových příček, má skóre 5-2. Takže pro ně je tohle extrémně důležitý zápas, protože pokud se chtějí kvalifikovat, tak tohle musí vyhrát. Naproti tomu Team Empire v současné chvíli na sedmý příčce se skóre 5-5, to znamená, že oni mají reálnou šanci se kvalifikovat, ale tu cestu mají ještě poměrně dlouhou a jsou závislí na tom, že jejich někteří soupeři prohrají. Nemají to pevně ve svých rukou jako třeba Team Cloud9. To by bylo ve stručnosti, protože teď není toho času tolik, tak se začneme rovnou věnovat tomu pikování, banování a nějaký případný zajímavosti vytáhnu během hry. No a vypadá to, že Terrorblade'a neuvidíme, Láďo, takže Eternal Envy bude dneska asi propláče si tenhle ten zápas, bohužel nenechají ho to piknout. I přesto, že ta šňůra s jeho TBčkem, nebo ta winning streak, který měl s tím TBčkem, byl přerušen právě na Starladderu, tak i tak je to evidentně moc velká hrozba pro Team Empire a je takový respect ban. Já jsem dlouho mluvil o tom, jak úžasnou šňůru má Eternal Envy se svým TBčkem, bylo to 7 nebo 8 výher dokonce v řadě. Ale víš, co jsem nevěděl? A teď doufám, že ti to překvapí stejně jako mě, ale Zai, to znamená support v týmu Evil Geniuses, má neuvěřitelnou šňůru 17-0 s Wraith Kingem na supportovi. Když Zai hraje Wraith Kinga na support, tak EG neprohrávají. Má 17-0, EG ještě neprohráli s Wraith Kingem, když ho měli na support. Tak to je už číslo, který o sobě asi něco vypovídá. To je určitě moc pěkný. Cloud9 mají first pick pandy, takže předpokládám, že by... Ogrmage. OK, ale nepřišel tam ten Skywrath. Já bych čekal, že aspoň jeden z nich bude Skywrath. Nicméně, tohle jakoby je taky velice sympatický start, protože se můžeme pravděpodobně těšit na nějakou akční vyspu. Hlavně Cloud9 si myslím, že se nebudou štítit vzít si Skywrath Mage v případě, že Envy dostane pocit, že ho potřebujou. Mm-hmm. Takže si myslím, že... A jsem překvapený, že ho tam Empireové nechali. Na druhou stranu to duo supportů, co si vzali, tak rozhodně není žádným ohledu špatný. Je tam ten Ogrmag, který v současné době stoupá a rychle roste na popularitě. My víme, že hrdina to je silný, je tam vyspa, kde zase, pokud to máš alespoň trošku nahraný, pokud dovedeš jí rozumně s něčím skloubit, tak to je jeden z nejlepších supportů ve hře. Jsou týmy, pro který se to stalo signature, nebo pro který se vyspa stala signature hrdinou a rádi se k ní pořád dokola vrací. Takže vypadá to, že Team Empire má nějaký gameplan, do kterého prostě Skywrath Mage nezapadá, nebo se tam nevešel, takže se rozhodli ignorovat faktu, že soupeř si vzal Brewmastera a nechali ho tam. Cloud9 to vypadá, že zatím budou ignorovat to, že tam je Skywrath Mage a berou si Witch Doctora, takže to vypadá, že oba týmy mají pick víceméně rozmyšlený a teďka jenom se snaží v nějakým rozumném pořadí ty hrdiny vybrat. Zase na obhajobu toho, že se nevzal ten Skywrath, je potřeba i říct, že v případě, že se
potká Brewmaster proti Skywratovi, tak se nezřídka stává to, že Brewmaster skipne vlastně ten Aghanim a začne tou klasickou díku a pak přijde rovnou na Black King Bar. Takže ten Skywrat ano, je pořád značně jakoby silnej v tom early gameu, ale v tom mid gameu už se pomalu začíná ztrácet. A už vlastně postrádá ten svůj smysl jakoby toho counterování na tu pandu, čímž ten Black King Bar vlastně obcházela ta panda. Nebo ta panda obcházela jako tím Skywrata, tím Black King Barem. Takže, jak jsi řekl, evidentně tam Team Empire má něco připraveného. Já jsem zvědavý, jestli to bude jeden z těch konvenčních hrdinů, na které jsme u Vyspy zvyklí, jestli to teda bude nějaký Tiny, nebo jestli to bude nějaký Chaos Knight. Já bych tam hrozně rád viděl třeba Fantomku i ještě právě v kombinaci s tím Ogre Maidem. Fantomku? To hrál tým EG, mimochodem EG hráli, Fantomku oni hráli na midlu. To hrála i Aliance. Aliance to hrála taky, Aliance to hrála takovým tím tradičnějším způsobem, opravdu, že Loda to hrál na hard carry a k tomu měli Vyspu. Oni to hráli zároveň s Magnusem, který ji buffoval a byla to Fantomka, která nejela Black King Bar. To na tom bylo to zvláštní, že on, aby si neschazoval ten buff od toho Magnuse, tak nejel Black King Bar, to znamená, že jel hned na začátku buď Battlefuru nebo rovnou Basher, ale ten Basher tam byl klíčový, protože to byl de facto ten klíčový item, na který ona hrála, že udělala potom Abyssal Blade, přiskočila a měla rychle típnout jednoho hrdinu a prostor měla vytvořit ten Magnus, takže neměla potřebovat teoreticky ten Black King Bar. Třeba uvidíme něco podobného i tady. Mně by se líbilo, kdyby Fantomka se zase začala hrát, nebo alespoň kdyby týmy ji čas od času piknuli, stejně jako se dneska čas od času vezme Morphling, Magina. Já jsem rád, že tyhle ty hrdinové, který se tak dlouho hrály a tak dlouho byly populární, tak ne, že by se zabili nějakým nerfováním a byli nehratelní, ty hrdinové pořád hratelní jsou, ale jsou prostě situační a myslím si, že tak by to mělo být. Že ta široká paleta těch hrdinů by měla být vyrovnaná a ty by si měl být schopný si na místě vybrat to, co ti zrovna v tu chvíli přijde nejvhodnější. Já jsem zvědavý, ještě teoreticky by mi tam padnul třeba Slark. To by si měl určitě radost, kdyby ten tým Empire vzal jeden z těch nejoblíbenějších hrdinů. To bych tady flipnul kelímek od jogurtu. Každopádně i ten by mi tam v celku seděl a Ale tohle je něco, o čem jsem chtěl mluvit na začátku. Není to sice úplně ten samý scénář a nebude to ani ten samý scénář, protože tým Empire už nevezme Tidehuntera, takže neuvidíme nějaký jiný tým vyzkoušet štěstí s tímhle mocným kombičkem, který přednedávnem oživil tým EG. Ale je to zajímavý duo Lykan s tím, i s tím Ogrmagem, s tím to je možná ještě zajímavější, protože dovedeš si představit Lykana, když dostane ten Bloodlust? No, ale jako, to asi záleží, já jsem teď zvědavý, jestli teda ten Lykan bude hraný tak, jak si řekl, že ho hráli o víkendu EG, to znamená, že to bude klasický hard carry, který se nabafuje a jde sežrat prostě, co mu přijde pod ruku. A nebo jestli to bude takový ten diverzní Lykan, který využije situace, zničí jednu věc, zničí druhou, pak už ti okusuje trošičku tu bázi. Těžko říct, jako určitě v té kombinaci s Bloodlustem, když to bude klasické hard carry, nebo aspoň bude v tom pojetí hranej, tak to bude totální pojezd. Ale zase na druhou stranu, jaký z těch carry není s tím Bloodlustem? Ono? A jenom abych se vrátil k tomu, co zrovna hráli EG, oni měli ten build na tom Lykanovi byl takovej dost jednostranný a moc se neměnil. Oni víceméně vždycky jeli Kiras, Nekra, Black King Bar. To byly takový tři itemy, co tam vždycky byly. Vladimír. Takže on to byl jakoby takovej ten pushovací. Problém byl, že v těch jejich hrách to mělo jakoby to spíš jsem to vnímal jako pozici hardcareu, protože on když chtěl, tak v tom fightu prostě někoho vypnul. A teď, pardon, že ti do toho skáču. Lykan bude pravděpodobně buď na midu, nebo na lehký, teď bych ho viděl spíš na midu, ale už tam máme tři potenciální supporty. S tím, že Ogre Mage, že bych si pořád dokázal taky představit na midu někde na carry, nebo jak už si dneska několikrát nakous, a nebo na offlince ve skutečnosti.
Jak myslíš, že to nakonec teda Team Empire rozhodne? Co bys ty tam dal jako toho hrdinu, který bude buď na Kiri nebo na Mid aspoň? Já si pořád myslím, že nejvýhodnější je dát Skyward Mage na mid a hrát ho na core. Ne, že Ogre by byl špatný, ale když si porovnáme ty dva hrdiny, tak když hraješ Ogre Maga v té core roli, tak většinou rašuješ Aghanim, což je fajn, ale nevím, jestli ten užitek bude stejný, jako když ten Skyward Mage udělá nějaký Eul Bloodstone, nebo já nevím, Aghanim Bloodstone, nebo Hex a Eul... To já bych jako by řekl, že to... Že oni ty itemy udělají velice podobně, protože farmí hodně pomalu oba ty hrdinové, relativně, protože nemají žádný splachovací spell. Ale Ogre Mage se potká velice pravděpodobně, když půjde na mid, nebo aspoň v aktuálním setupu, by se mohl potkat s Pandou. Což je docela fair setup jakoby proti sobě. Ano, na šestce bude mít Ogre Mage problém, ale zase Ogre Mage s Aghanimem, což je jeden item, který potřebuje, jeden item za 4200 goldů, je silnější než s čímkoliv, s čím může Skyward přijít za 4200 goldů. No, asi záleží na situaci, ale já jako chápu tu myšlenku a souhlasím s tebou, no. Problém je v tom, že já vidím sílu toho Skyward Mage, už když třeba koupí itemy za 2000 goldů, když si koupí šoupačku nebo nějakou díku. Ale máš pravdu v tom, že když ten Ogre se bude postavený na medla a udělá takhle rychle ten Aghanim, tak se samozřejmě taky nestratí. Záleží na tom skutečně, co teď Team Empire bude víc preferovat. Určitě je pravda, že ten Ogre by to na té lince měl o něco jednodušší než ten Skyward Mage. Zase ve chvíli, kdy oni budou třeba pushovat nebo roamovat po té mapě, tak se dá předpokládat, že tam tomu Skyward Mageovi pomůžu a potom by zase bylo fajn mít tam Skyward Mage. Každopádně se tam objevili Elder Titan, už mají dokonce nabikovanýho i Kentaura, takže se dá předpokládat, že to bude opět teda Elder na support, protože Kentaur už je takový ten typický offlinkář a kam bys ho chtěl dávat jinam, asi se ti úplně nechce. Takže možná challengeovací trojlinka? Ogre? Skyward Mage, Ogre na carry, Skyward Mage na support, Vyspa na support a Lika na lehký. Je to možný. Teďka už se to vybarvilo trošičku líp, ale zase je to něco, co soupeře musí mást stejně jako nás do poslední chvíle a je to určitá malá výhoda pro Team Empire, protože doteďka si Cloud9 nemohli být jistí, jak ti Empire rozmístit ty linky. Teď už jim to musí být o něco jasnější. Není vyloučeno Necrophos. Zajímavý. Ale zase, tohle se mi líbí, tohle je obdobný pick, jako v poslední hře jsme viděli od týmu Secret. Tam není tradiční hard carry, není to lineup, který bude závislý na nějakém farmení do late gameu. Tohle je lineup, který se chce prát, chce bojovat, chce aktivně využívat těch nízkých cooldownů, který bude mít v tom repertoáru ability. Naproti tomu Team Empire má něco obdobného, co měli v minulý hře Moscow 5, to znamená, že oni tam mají ty hrdiny s right-click potenciálem, oni tam mají hrdiny, který začnou excelovat v těch pozdějších fázích hry. A jsem zvědavý, jak se s tím teďka popasují, protože Team Empire si myslím, že je o úroveň lepší než Team Moscow 5 a hráči, jako je například Resolution, jsou považováni za jedny z nejlepších, obzvlášť na té CS scéně. Takže individuální skill tam rozhodně chybět nebude. Mně se hlavně, tuhle tu hru se mi fakt líbí pick těch obou týmů, protože tam není žádný takový ten jakoby hard carry v tom pravém slova smyslu. Ano, je tam prostě Dragon Knight, je tam Panda, je tam Necrophos, což jsou všechno hrdinové s velkým potenciálem na farmu, ale není to prostě jakoby žádný TBčko, OK, je tam ještě Lykan, který, ale zase taky je, OK, tak Lykan mi to trošku kazí, ale i tak. Jsou to všechno hrozně akční hrdinové a doufám, že se podle toho budou vyvíjet i ty linky. A fakt mě teď zajímá, jestli to bude ta trojlinka, nebo jak oni to postaví. Teoreticky by se mohl potkat ten Necrophos s tím Lykanem na lince, ale to by asi nedopadlo úplně dobře, protože ty vlci by ho začali za chvíli štvát a dá se mi to, tyjo, nebo Necrophos má na hlavě sluchátka.
No, nevadí. Jsou to sluchátka? Nekrofos má na hlavě sluchátky. Přijde jako Nevidím. sluchátka. Já To mám jsou tu v tak Beats by mizerných Dr. Dre. detailech, že... To bylo dobrý. Okay. Envy to nevydržel, klasický unpaused, easy 25 evidentně. Tyjo, tak co, hele, teď když už znáš ty piky, jak myslíš, že ty linky půjdou? Jo, nevím. Tam totiž, já mám pocit, že oni by měli jít challengeovat s tou trojkou, co mají. A potom se zase přikláním k tomu, že by byl lepší Skyward, počkej, a teď my už víme, kdo hraje co, takže bychom měli být schopni předpovědět a takže bychom měli být schopni i předpovědět, kdo bude hrát jakou roli, a protože Always Wanna Fly je pětkový support a Solo bývá čtyřkový support, tak si myslím, že právě že Ogre bude teda ten v té pozici core. A oni, myslíš si, že opravdu půjdou dvojlinky? A dvojlinky si myslím, že by byly docela bolzy, no, ale to si nemyslím, že by bylo ve skutečnosti nějak extra dobrý. Je tam první Varda ze strany Empire, nejsem si jistý, jestli Cloud9 to neviděli teda. Mají tam sentry, aby to ještě tak odvardovali? Nemají, takže tohle je úplně trápit, aspoň nebude Empire, ale ta dvojlinka jako Ogrmage Vyspa je sice sympatická, ale nemyslím si, že má nějak extra velký potenciál na to, aby tam třeba zabila nebo vesele farmila, ale 30 seconds může to to být kill. jinak. Ogrmage má ale zase botu, takže kdyby ho tam nechali solo, tak bych se taky úplně nedivil, co jsme nakousli na začátku. Ono to tak skoro vypadá. Ta vyspa tam nejspíš šla jenom pomoct umístění té vardy a uvidíme Ogra na těžký. To je pro mě trošku novinka. A hlavně z toho, jak to mají Empireové napikovaný, tak kdybych teď měl být v roli týmu Cloud9, tak bych se vsadil, že nemůžu potkat nic jiného než dvojlinku nebo trojlinku na svoji lehký. A solo Ogre by je mohl maličko překvapit, kdyby se třeba rozhodli tam nechat nějaký solo, například solo Kentaura jít trojku na svůj těžkou. Vypadá to, že Ale tak nakonec... vyspa fakt jde dolů. Myslíš si, že bude teda dvojlinka nakonec Lykan Skyvrat nahoře a vyspa A tak ještě úplně jinak. Ogre dole? Vyspa se zdržuje na midu. Jsem zvědavý, jak dlouho tam zůstane. Ale OK, podívejme se na to, jak ty linky si stojí. Když se podíváme na Team Empire, tak na těžký má Ogrmage zatím solo. Na midu stojí Dragon Knight a Vyspa a na lehký lince je Lykan společně se Skywratem. Na druhé straně Cloud9 na těžkou linku postavili Kentaura, na mid dali Pandu a na lehký mají teda trojlinku, Witch Doctor, Necrophos a Elder Titan, který aktuálně odtahuje. To Uvidíme, jestli se ta vyspa je... to nějak dostane nechápu. pryč. Oh, už to chápu, já jsem si říkal, jak je možný, že ta vyspa je schopná na prvním levelu se prát s tou pandou a vyhánět jí pryč. On jí buffuje ten Lykan z horní linky a to byl důvod, proč ona takhle nakládala tý pandě. Zatím teda to vypadá, že skutečně tým Empire bude chtít hrát tu trošku netradiční linku na midlu. Což si myslím, že enormně pomůže tomu Dragonite-ovi. Nejenže před chvílí se mi povedlo vyhnat tu pandu a z té první linky neměla vůbec nic, ale teďka navíc je vidět síla té vyspy, protože ona neustále buffuje toho Dragonite, takže on bude moct vesele foukat tím Dragon's Breathem hned od začátku a v klidu tam bude moct spamovat tu manu proti té pandě. Takže poměrně těžká situace a extrémně lehká pro toho Dragonita, tohle by mohl být fenomenální začátek pro něj. Navíc vyspa na midlu z lahví, ty si dovedeš představit, co to je v téhle chvíli, kdy ta vyspa může jít na jakoukoliv stranu mapy a bude mít zaručený, že se jim tam ta runa Ale objeví. tohle je moc hezký, jak tam teď stakuje solo ty dva spoty najednou s tou vyspou. Já jsem si až teď všiml, že oni si to tam vykáceli, asi pomocí té vyspy předpokládám. Takže už tam připravuje tomu Dragonite-ovi dva spoty a to je něco, z čeho budou určitě veselí. Ano, ty jak jsi jakoby řekl, a na midu rozjíždí Fatu. Koukej se, kdyby ta vyspa, ona, to je fíbíčko, já jsem chtěl říct, kdyby měla ty bludičky, že by dali to fíbíčko, nakonec to hecnutí stačilo,
k tomu, aby Resolution trošičku divnul tu věž a vzal si ten kill na té pandě, tohle je fenomenální začátek pro Empire a já jsem úplně v šoku, že mě tahle ta alternativa nenapadla. Podívej se, jak to najednou všechno dává smysl. A pozor, dole jsou nějaký porty? Dole je těžký dive, taky tam ty dva hrdinové trošičku si teď uvědomují, že jsou v cizím teritoriu. Naštěstí je tam ta cestička za lesem, takže z toho vyběhnou nedotknutí od věže. Problém je, že je na cestě Resolution a dostane tu flasku, takže nemohl dát ten Dragon Tail, ale ono stihne, navíc má pořád Dragon Breath, takže si může vzít ten kill zároveň. A čas, který strávil tím tou cestou na tu spodní linku, není ztracen. Ještě si dá creepa na cestu a může se vrátit zpátky. Já si myslím, že pokud se něco nezmění, tak tohle by mohl být jeden z nejsprostších Dragonitů, co jsme v poslední době viděli, protože má dva killy, má absolutní free farm na tom midlu, nemusí ztrácet čas kupováním botly a řešením mana problémů, to za něj řeší vyspa a pořád hrozí to, že bude mít ty double stacky v lese. Musím říct, že mě tým Empire hodně příjemně překvapil tímhle s tím sestavením. A velice se mi líbila i ta jejich rotace dolů, oni tam došli pěšky, na nic nečekali a přes tu vyspu to šlo velice pěkně plynule, takže získali tam navíc ten kill na tom supportovi, zachránili, udělali tam místo tomu Ogre Mageovi, takže super práce, jako musím říct, že postavení těch linek, co teď Empire předvedli, je skutečně moc hezký a sympatický. Trošičku jsme zanedbali ty ostatní linky, takže jenom v rychlosti porovnáme, no ale Lika nahoře, ten se teda taky nemá špatně. Na to, že to byla jenom dvojlinka proti Kentaurovi, podívej se na to, Kentaur má 3 last hity a Likan jich má 30. A on šel hlavně Kentaur velice rychle do lesa, jestli jsem to pochopil správně, protože i v lese zemřel. Nevím, jestli to byl nějaký úprk nahoře, ale vím, že umřel. To není úplně šťastný, si myslím, ten Likan není špatný lesák, ale potřebuje na začátku buď nějaký level, aby měl trošku náskok, nebo nějaký drobný itemy navíc. Potřebuje tu Tranquil Botu minimálně, na kterou teď šetří, že bez toho tam nemůže farmit. Myslím si, že tohle nebude nejrychlejší rozjezd pro Kentaura. Zatím, ale zase, co se, když to vezmem kolem a kolem, tak se farmí oba týmy, tak a nějak... na midu zase rozjíždí Fatu! Je tam Silent Slow, ten už portí, z tohohle by se mohl dostat. A nakonec z toho HPček mu zhruba zbylo, ale podívej se na to, on s tou pandou má, kolikátej má level, pátý, skoro šestý, OK, tak aspoň na XP to je pro něj značně lepší teda než pro Empire, ale i tak ten život tam má neskutečně těžký. Já beru zpátky to, co jsem chtěl říct, protože na last hity se to může zdát být poměrně vyrovnaný, na network to vyrovnaný vůbec není a Empire skutečně těží daleko, daleko víc z těch rozumně postavených linek. A já mám hlavně strach, že takovýhle pomalej start bude bolet s hrdiny a respektive supporty, jako je Elder Titan. Takže si myslím, že IUE bude mít co dělat, aby v téhle hře našel uplatnění. Zvlášť pokud tenhle Dragonite bude mít Blacking Bar v 10. minutě. Zase na druhou stranu, v kombinaci s tím Necrofosem a s tou pasivkou od Elder Titan se zraje, co to dělá. Pozor, dole! Teďka Necrofos se nechal nachytat. Další kill pro tým Empire, už 4-0 pro ně. No. A Ogre Mage rozjíždí Soul Ring, taky velice sympatický item, takže OK, z první z Agáš to asi nebude, on na to nemá úplně ideální linku, co si budeme povídat. Nicméně už s tím Soul Ringem začne být velice zajímavý ten hrdina a začne, jak Belairad říká, ničit ksichty. Likan má mimochodem téměř 8. level v 6. minutě, už má Vladimír hotovej. Naprosto nesmyslný začátek i pro něj. Oba ty hrdinové, jak Likan, tak Dragonite, zatím bez problému přefarmují všechno, co má k dispozici Cloud9. Myslím si, že ty jejich hrdinové se s nima nebudou schopní popasovat v té 10. minutě, až začnou nějaký aktivnější roamy po mapě a až se začnou týmy prát o ty tier 1 věže. Já si hlavně nejsem jistý, víš, kolik možností teď má tým Empire, oni nejen, že se můžou soustředit na nějaký
farmení lesa a split pushování, oni můžou klidně pushovat v Ale 500 mlikanem, anebo můžou klidně si pozor být na midu, už prošána. si tam čekají na resolution a vyspa by mohlo být problém. Ne, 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 ta je moc rychlá na to, aby je dohnali. Další čas, který Cloud9 museli investovat do toho, že tam čekali na toho Dragonite, až se trošičku vytáhne, ale vypadá to, že nakonec Empire bude ten tým, který bude čekat. Hlavně Dragonite je v tuhle chvíli nezabitelný. Pozor, Ogre si tam našel v lese Kentaura, nakonec si to rozmysleli, protože očekávali, že tam jsou hrdinové poblíž, oni také byli. A nahoře ale Pylai Dai se dostal do toho nesmyslného trojuhelníčku společně s se Skywratem a s Lykanem, zase další kill pro Empire. No, ale Resolution by mohl být i no, ne, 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 není to ještě, není mana, byly styky sice. Hlavně Silent nefarmí žádný větší itemy, on kupuje Medallion of Courage, takže to vypadá, že early game a mid game bude písnička pro Team Empire v téhle hře. To bude Roshan, to bude už Roshan teď. To bude Roshan, ale to, co jsem chtěl říct, je, že my často jsme skeptický, když vidíme dvojlinky na midlu, ale podívej se na to, já si myslím, že tohle po dlouhé době bude dvojlinka na midlu, která bude absolutně fenomenální a dost možná hru i vyhraje. Teďka divujou Empireové tu tier 1 věž, nevím, jestli to není příliš riskantní, Panda se může rozkočit a stihne to na poslední chvíli, teďka Vyspa se snaží pomoct tomu Dragonite'ovi odběhnout pryč od té věže, problém je, že Vyspa sama by si měla dávat pozor, musela nakonec vyjet z toho tedru. IWC tam vyloví, takže ten kill na Vyspě získá a dokonce se jim podaří zabít i toho tlustého Dragonite. Teďka důležitý dva killy pro tým Cloud9, je teda potřeba dodat, že Empireové jim pomohli tím hlubokým divem. Tohle je něco, co určitě kartama zamíchalo, když se podíváme na tu rekapitulaci, tak pro Cloud9 je to nějakých 830 goldů, kdežto Empireové nějakých 330 ztratili, takže velice příjemný boost pro Cloud9. Silent už začal pracovat na tom Roshanovi, dostal se tam bez problémů, bez povšimnutí soupeře, protože tam žádný vardy nebyly a zatím to nevypadá, že by Cloud9 chtěli tohle z toho hlídat, takže alespoň taková záplatička, no, ona to bude poměrně solidní záplata, protože pořád je to spousta goldů pro tvůj tým, pořád je to spousta goldů pro samotného Lykana, zkušeností hlavně pro toho Lykana, to který skoro se 11-ku. Blíží tý jedenáctce a co si budeme povídat, on může teďka klidně, když skipne tu tretku, tak mít za chvíli i nekra a to je nesmyslný pushing power jenom v jednom hrdinovi. No, podívejme se tady, jak se nám aktuální stav hry podepsal na grafech, když se podíváme na goldy, tak ano, 3000, skoro 4000 goldů výhoda pro Empire, to je fenomenální začátek. Podívejme se na zkušenosti, tam se je to ku podivu na straně Cloud9, ale není to zas tak drastický, hra je velice vyrovnaná z tohohle pohledu. Eternal Envy teďka naštěstí uportil pryč a uvědomil si, že dole se nad ním stahujou mračna. A to udělal moc dobře, pojď se Resolution, už to tam scoutuje a už hledá, jestli tam náhodou někdo nechce tu věž bránit. A teď si myslím, že by si měli uvědomit Empireové, že tahle věž bráněná nebude, rychleji zbořit a věnovat se obraně na midlu, po případě na horní lince. Vypadá to, že Cloud9 skutečně jsou smířeni s tou těžkou situací a vzdají se tý tier 1 věže dole. Problém je, že teď je tak brzo a oni nemají žádný itemy, že oni ani nemůžou split pushovat, protože oni nemají žádného hrdinu, který by byl schopný takhle rychle bořit ty věže, nebo aspoň vytvářet tlak na ty věže. No, je tam jediná ta panda, ale ta bude chtít každý to účko proměnit na nějaký kill, no, takže to asi nebude tak jednoduchý. Ale Empire pokračují prostě v nastoupili do dobře rozjetýho vlaku, který se jim no teda podařilo hezky dostlačit. Podívej se, oni hlavně furt přikládají do kotle. Oni ne, že zbořili tier 1 věž, oni nestrácí čas, vyfarmí celý soupeřův les a cestou si chtějí vzít tier 1 věž na midlu. To je perfektně seřazený, ty akce, ty drobný góly, který si tam teďka dávají. Panda se rozkočila a chce iniciovat na toho Skywrat Mage, ta vyspa ho drží při životě poměrně dlouho, ale Skywrat to má asi spočítaný. Hodně v problémech je i ten Lykan, ale ten má samozřejmě Aegis, takže ten jenom čeká na to, až bude popnutý. Ogre teďka se snaží tam zapojit, akorát, že jsou příliš blízko té tier 1 věže a pomalu a rychle ztrácejí tu páru, kterou vypadalo, že by mohli mít. Lykan si to už taky rozmyslel a u
utíká pryč, protože má na sobě samozřejmě ještě ten maledikt. Stejně je na tom i Dragonite s Vyspou, teď by měli hodně rychle utíkat. Vyspa nemá ulty, takže nemůže uportit toho Dragonite, ona se snaží ho zrychlovat jenom pomocí toho Tedru. Už si stihnul vrátit i Skywrath Mage, takhle dlouho ta akce probíhá. Teď by mohla dojít pára konečně týmu Cloud9, protože paně skončila ta ultina. Většina těch hrdinů nemá manu, teďka škoda, že se nevydali pro toho Witch Doctora. Nakonec Dragonite to vypadá, že chce dajnout tu věž, ale Witch Doctor inteligentně to obíhá vrchem. Takže zatím je to taková výměna 50-50. Problém je, že Empireři se vrací pro tu věž na midlu. To byl jejich původní gól, nejenom zabít ty hrdiny, ale zbořit další věž. Takže když to vezmu kolem a kolem, tak si myslím, že z toho Cloud9 nevytěžili tolik, kolik jsem si myslel, že by mohli. Oni z toho vytěžili dost, já jsem se kouknul na tu rekapitulaci a oni si z toho odnesli celkem nějakých 11-12 stovek, kdežto Empire jenom 4 a je to právě díky i asi řekl bych tomu rozdílu networku, který tam je. Takže pořád dokola pro Cloud9 to byl docela pěkný trade ve skutečnosti. A ano, ale nebyla tam započtená samozřejmě ta věž, která teď padla. Problém je právě, že nejen, že tam nebyla ta věž, ale oni taky ztráceli hrdiny. Teď konečně Lykan se vrátil k těm stakům, který má v lese Pejse. To vypadá, že ještě bude Shadowblade. Koukal jsem na to, Je to Shadowblade. Koukal jsem na to, že Dragonite má... Chtěl jsem ho pochválit za to, že má rozjetý z první mecha, bo v tu chvíli, co se tam objevil ten amulet, jak jsem si to rozmyslel. Ale... Zase je to další damage, který značně týmu Empire pomůže, takže oni se tam budou moc prát. Myslím si, jakoby, že to BK by se tam taky úplně nestratilo, ale OK. Oni si myslí, že potřebují teď tuhle tu chvíli damage. Uvidíme, jak se jim podaří to vyměnit. Na druhou stranu s tou Vyspou to bude velice pohodlný, takže je to nějaký způsob, jak on ta Vyspa ho tam může nechat a on si potom dostane buď pryč, anebo odveze zpátky, nebo to přesto můžou iniciovat. Uvidíme. Jo, no, má hotový ten Shadowblade. No, špatně se určitě nemá, ale to už jsme párkrát řekli v téhle hře. Teď je otázka, jestli toho dovede využít a dovede zužitkovat tu výhodu, kterou teďka má. Má už popnutý Shadowblade a hledá tam nějaký kill nahoře. Problém je, že má v zádech tři hrdiny týmu Cloud9. Ta iniciace vypadá, že je ze strany týmu Empire, ale ty jsou teď překvapeni, protože ze spoza lesa vyhrnul tým Cloud9. Už je tam rozkočená panda. Ta si tam rychle hledá mezi těma supportama svůj target a zvedá Lykana. Pěkně zahraný, mezi tím Witch Doctor se snaží udržet zbytek týmu naživu, ale teď už by měl přijít na scénu taky tým Empire, který mu tam doportil zbytek těch hrdinů. Problém je, že přišli do toho Dragonite'a. Teď jsou teda Lykan na cestě dopředu spolu s tím Ogrem a Skywrath Magem. Všichni mají dost a mají spoustu many, takže loví všechny ty hrdiny. Panda uportí pryč, teda ne Panda, uportil pryč ten Elder Titan, Panda samozřejmě umřela. Takže nakonec 4 mrtví hrdinové pro tým Cloud9. Myslel jsem si, že to dopadne mnohem, mnohem hůř pro tým Empire, který nevěděl o tom, že Cloud9 jsou ve všech na cestě na tu horní linku. Tohle je konečně akce, která se jim zaplatila, protože tým Empire z ní vydělal zhruba 14 stovek, kdežto Cloud9 někde kolem 3-4, takže tohle je konečně akce, která oproti tým minulý hrála týmu Empire více do karet, ale zase, i přesto, jakou měli výhodu ze začátku, tak se divím, že Cloud9 jsou schopní tak dlouho vzdorovat a že ty fighty jsou tak jakoby roztahaný. Já bych čekal, že v této tý nevýhodě budou spíš Cloud9 trošku defenzivní a nebudou takhle jako v úzovkách koky. Ale OK, ono se jim to zatím relativně vyplácí, nebo není to zase takovej problém. Ta iniciace byla nahoře velice pěkná a chybělo fakt jenom málo, aby z toho vyvázli ještě o něco líp. Tý paně na poslední chvíli zrušili port, kdyby ta panda odportila, tak je to, bych řekl, minimálně aspoň vyrovnaný, co se týče jakoby na ztráty. Nejhorší je, že týmu Empire si myslím, že ty roztahané fighty za stolik nevadí. Oni se v tom budou vyžívat taky a využijí tam hlavně naplno toho Lykana, který si tam s těma nekrama a malejma itemama, který k tomu přidělal, bude moc hrát s těma jednotlivýma hrdinama. No. To jsme viděli i v té minulé akci, kdy on nakonec byl jeden z největších úspěchů. On tam rozdal většinu té damage a už mu letí trojkový nekra mimochodem. To je kdyby v 17. minutě přišel další hrdina do hry, no. Já nevím, jestli ty pořád koukáš na Network, ale když se zamíříš na toho Lykana a potom na Necrofusek třeba, který má nejvíc nafermenu na straně
Team Cloud 9, tak tam nějaký určitý rozdíl Koukej, je. koukej na to. Odchyte ho tam Always on the Fly. Yes, ani mu nenechal toho satyra. Moc hezky si tam na něj počkal s tím Skywratem. Sníkoval ho tam nahoře z toho klifu. Ah, to byl tak sympatický kill a moc pěkná práce teda od Skywrata. Myslím si, že Cloud9 by se teď měli trošku zamyslet a začít pracovat nějak dohromady. Protože ten lineup, co mají, tak nejenže je takový neortodoxní, ale bude s ním hodně těžký se vrátit do takovéhle hry, protože najednou to, že proti tobě soupeř má hrdiny, který se dají využít po 60. minutě jako ty absolutní late game carry, tak je reálná hrozba a musíš počítat s tím, že ta hra pozor, by měla skončit by se do mohl 30 dostat do problému. Minut. Ne, byl jsem naivní, nemohl. Ale zase podívej se na to, ve skutečnosti nemají Cloud9 za stolik stunů, kterým by si mohli toho Kentaura podržet. Likana. No, jako až bude mít ten Kentaur tu dýku, tak si myslím, že to bude značně pohodlnější, protože už by to mohli hezky zkombinovat a ta síla najednou, nebo ten damage output, který tam v tu chvíli bude, bude už zajímavý i na toho Likana, ale pozor na to, už tam jde Resolution v tom Invisu, sníkuje to tam. Hlavně teď objevil celý ten tým, oni si tam rychle hodili tu sentrinu, ne dostatečně rychle, ta druhá taky nebyla dostatečně rychlá, protože Resolution tam teďka splnil svoji misi. A odhalil ten postup soupeře a stihnul se zachránit. Už mu letí na pomoc Vyspa, podívej se na to, ona se bude snažit odportit pryč. 7-6 vteřin zbývá, navíc lítá v Eulu, ale vypadá to, že Dragonic se zachránil sám, takže ten port nebude potřeba. Všichni se zachránili, teďka Cloud9 to hodně mrzí, protože navíc popnuli ultinu od Pandy. A to znamená, že se nebudou moc dál prát a měli by se teďka stáhnout. Ještě Glyph, který se pokusí zdržet Envyho od toho, aby dodělal tu věž. Já nevím, jestli si z toho všimnul, ale Envy zase utvrdil mě v tom, co já rád říkám o týmu Cloud9, že oni jsou takovými pionýry, Dota 2 pionýry a stále přináší nové věci na scénu. Envy teďka první jel Rod of Atos. Hezký item, akorát se obávám, že v téhle hře zatím neodvede tu práci, kterou si možná od toho slibovali, protože soupeř je na tom o dost lépe. Tenhle Roshan si myslím, že zase bude bez odpovědi, protože Panda pořád ještě nemá účko a Empireové to vědí, oni ví, že před chviličkou skončila ta akce nahoře, kde ho Panda vejstnula, takže teďka tenhle Roshan je pro ně relativně safe. Já bych si spíš dovolil říct, že bych řekl, že Envy jel tenhle ten i tam reaktivně, jelikož viděl, kolik damage se tam skýtá na straně Empire a že ta hra se nevyvíjí úplně ideálně a myslím si, že ten item přišel právě proto, jinak, že by to vypadalo trošku jinak, kdyby ta linka byla pohodlnější a i se vyvíjela ta hra jinak. Protože první item, který on koupil, byl skutečně ten Vitality Booster. Teď už tam přibyla dýka, takže to je docela další sympatický item u Necrofose. Trošičku mobility, to se jim bude určitě mnohem líp teď zabijet ten Likan, pokud tam bude i ta iniciace přes Kentaura. Myslím si, že dostatek síly tam určitě je. Líbí se mi, že tým Empire zůstává aktivní a nadále hezky dokážou načinovat ty akce jednu za druhou, takže plynule přecházejí od toho bránění, gangování, fušování. Ten Ogr už. Ogr má Aghanim, ale hlavně je 20. minuta a týmu Cloud9 zbývají poslední dvě věže před bází. Vypadá to, že tu předposlední vzdaje bez boje. A ty věci začínají mít poměrně rychleji spát. Nejzajímavější moment pro fanoušky týmu Cloud9 bude asi za nebo zhruba do 6 minut, kdy budou muset začít bránit tu bázi. Předpokládám, že tým Empire teď si ještě dojde pro tu tier 2 věž nahoře a potom teoreticky by mohli ještě využít toho Aegisu, který mají k tomu, aby zkusili prolomit bázi týmu Cloud9. No, uvidíme, jak to jako využijou. Oni můžou využít i čas na tom Aegisu pro to, aby farmili nahoře. Tam Fata čeká, jestli se náhodou na tu horní linku nepřijde podívat někdo, kdo by to chtěl bránit, ale je tam sám, takže z tohohle asi nic nebude. Maximálně, kdy tam přišel nějaký support, ale podívej, jak tam Panda je na tom v úvozovkách mizerně. Ona má jenom díku a pár jakoby těch ekonomických itemů. OK, má 2000 na účtě, ale rozhodně to není start, který by tý Pandy chtěl mít. OK, Vladimír. Zvláštní je, že
Dragonite trošičku jako kdyby šlápnul na brzdu a ty itemy se nehrnou tak rychle, jak bych očekával. Hezký kill teďka tam vybral Ogre se Skyward Magem. Problém je, že už je tam honí Envy a snaží se někoho odchytit, a protože ví, že teammate jsou v zádech. Nejspíš se jim to nepovede. Ale co jsem chtěl říct je, že Dragonite trošičku teďka zvlažnil nebo zpomalil tu svoji farmu, takže teď teprve dodělal Blacking Bar v nějaký 23. minutě. Pořád slušný, není to zas taková sláva, akorát ten Lycan, toho vypadá, že v nejbližší době nezbrzdí vůbec nic, ten má Blacking Bar taky hotovej, má ty trojkový nekra, má Vladimíra, pořád má Aegis. On teďka už si může začínat vybírat z těch velkých itemů, ještě si myslím, že takový Kiraz by mu slušel. Nebo klidně Basher pro mě, za mě, já si myslím, že v tuhle tu chvíli tam není moc věcí, které by ho trápily v tom fightu, obzvlášť ne s tím Blacking Barem. Podívejme se tady, jak se nám... Podívej se, co dělá Envy! Nahoře! Purdí pryč a nestihne to! Já si nejsem jistý, co si sliboval o to, protože popravdě solo v tom lese mohl potkat farmícího Lycana, šance, že tam potká nějakýho z těch supportů, spíš tu vyspu, a i ta vyspa si pozor, myslím, někam že... relocate? Domů? Pardon, OK. Tak to bylo napětí zbytečný trošku. Hodně si nás zvednulo ze židlí. Každopádně nejsem si úplně jistý, co si od té akce Envy sliboval, ale to, že se tam nechal vybrat solo toho supporta, jenom podtrhuje tu náročnou situaci, v které se Cloud9 objevili, nebo do které se teda pomalu dostali. A skutečně ten scénář, který jsem před chviličkou nastínil, se vyplňuje, to znamená, že Empireové odpušovali linky, pokračují dál v tom pušování, pořád mají dobrou minutu na tom Aegisu. A teď by teoreticky mohli jít klidně zkusit štěstí s okusováním soupeřovy báze. Podívejme se, jak se vyvíjí teda aktuální grafy. Tak tohle je hodně pekelný, propastný rozdíl. 12 000 ve prospěch Empireu, nebo vlastně přes 12 000. Co se týče goldu, když se podíváme na zkušenosti, tak je to skoro nějakých 10 000, takže Empireové jsou skutečně ti, kteří udávají tempo té hry, ale pozor na to, hrajeme comeback patch, takže Cloud9 značně pomůže, pokud vyhrajou nějakou akci a vyhrajou teď, berme to, že vymění třeba dva hrdiny za tři, je pořád pro ně značný bonus, pokud jim u toho nepadne strana, takže Empire i tak musí hrát velice opatrně, aby tu výhodu, kterou teď těžce vybudovali, jen tak nestratili, ale zase na druhou stranu ty itemy, které tam jsou. Tohle bude mrzet možná Envyho, protože oni stále viděli toho Lycana na midlu a očekávali, že zbytek týmu stojí za ním. Nakonec stihnul odporti, to bylo hodně těsný. Moc se mi líbilo, co teďka Empireové udělali, protože oni věděli, že Cloud9 bude očekávat, že teammate stojí za tím Lycanem a brání ho, a proto ve čtyři šli ve smouku do lesa najít tam nějakého Drzouna, co tam bude farmit. A Drzouna sice našli, ale tentokrát se z toho vykroutil a tu akci přežil. Ale zase, tým Empire sice se nehrne do báze, ale stojí na straně soupeře. Jednu část mapy kontrolují Vardou, v lesmu farmí a linky mu napušovávají tak, aby eliminovali co nejvíc tý potenciální farmy pro soupeře, aby ho skutečně zavřeli do báze a odepřeli mu co možná nejvíc. Opravdu už to začíná být vidět i na těch hrdinech, protože ten propastný rozdíl mezi Lycanem a Necrophosem se jenom prohlubuje, tam vlastně oba ty core hrdinové týmu Cloud9 mají zhruba 9000 goldů, Lycan už má 16 500. Už to začíná být téměř dvojnásobná hodnota. Dokonce Resolution si polepšil teďka těma pár věžema a Roshanem podobně. Takže ta výhoda je skutečně velká. Já si myslím, že nejtěžší roli teď bude mít ta panda, a protože... A dole ty... ještě rozjíš Vyžtora, ten stihnul odportit. Já si myslím, že tu pandu teď bude mrzet, nebo budou mrzet ty dva Blacking Bary na Lycanovi a Dragonite'ovi, protože oni hráli doteďka Cloud9 na to, že panda jednoho z těch core hrdinů zvedne do tornáda. Pozor, akcička na vrchní lince, Envy tam zase hledal nějaký solo kill, akorát že Dragonite se z toho dostal, ani nemusel popnout BK, takže teďka s úsměvem odejde pryč. Cloud9 samozřejmě mají nízký cooldowny, takže to zase tolik netrápí. No ale i tak je to, Envy tam čekal dost dlouho v tom lese, což znamená, že nefarmil, mezitím ten dragon si tam něco málo z ty linky pořád odnesl, OK, Envy se to snaží vrátit, ale
zase kolik investované energie oni dali vůbec od tohohle pokusu a to riskovali v to, že by se to mohlo ještě něco v úvozovkách zvrhnout, když vlastně neriskovali, protože vyspát na relocate neměla, takže omlouvám se, to asi zase tak dramatický nebylo. A podívej, hele, Skywrath tuší, že se tam něco děje, protože má na sobě tu hardstopovou auru. Takže tam trošičku šárkuje to Necrophose, ale to by se mohlo nevyplatit i tomu Skyovi teoreticky. Ajuji přišel o živo, protože mezi tím dole potkal Likantropa, ten věděl, že Ajuji si nemá jak pomoct. Na to nahoře! Ono tam zase zkouší, ale tohle to tentokrát nevíde, protože to účko neudělal dostatečný damage, ale i tak, v jaký pozici on je, že ho tam šárkuje solo support, který má 910 HP. Já se trošičku obávám, že Cloud9 jsou v roli, kdy čekají na chybu ze strany Empireu, protože pokud Empireové neudělají nějakou poziční chybu, pokud nějak bláznivě nedajivnou tu bázi, nebo se nenechají rozebrat po jednom, tak není moc šance, jak byste mohli něco udělat. Jak jsi řekl, ta situace je zoufalá ve chvíli, kdy tvůj core hrdina, respektive tvůj carry, má problém, aby přežil tu kontrolu jednoho supporta soupeřovýho. Tak jak se chceš právě v tom mass fightu, kdy najednou přijde ten 19 000 Likan? Tohle je určitě dobrá zpráva pro ty z vás, kteří vsadili Tatranky na Empire. Bávám se, že budou už Tatrankový. A alespoň zatím to tak vypadá, samozřejmě nepředbíhejme, protože ten nejtěžší krok mají Empireové pořád před sebou. Ještě si netroufnuli nakouknout do báze týmu Cloud9 a tým Cloud9 není úplně bez zubů. Problém je, že Empireové čekají pořád na Roshana, ten bude za chvíličku, už je dokonce. A je to Roshan s Cheezem, zase nahoře ta stejná komedie. Ale ta vyšpadne, aspoň. Není ani denajnutá. Vyšpadne, takže Envy alespoň částečně svůj úkol splnil. Ale problém je v tom, že Envy je jediný z týmu Cloud9, kdo ve skutečnosti opouští tu bázi. Všichni ostatní stojí a čekají. Takže... Ale panda už ho přefarmila. Ta panda už ve skutečnosti to má pomalu, ale jestli nějaký itemy nabírá, byť ona no, má protože... 4200 na kontě. Panda je ten hrdina, co doma brání do bázy. On Envy sice opouští bázi, ale ne kvůli tomu, aby farmil. On tam většinou hledá nějakou příležitost nebo se snažil napušovat tu věž. Pro mě teď otázkou, na co Fata čeká, jestli to teda bude ještě Aghanim, který já si myslím, úplně... že by snad měl utratit všechny goldy a nešetřit ani na buyback. Problém je, že nevím za co, Kiraz by teď byl asi nejlepší, co by mohli koupit, ale... To je asi možná, já si nejsem úplně jakoby jistý, co jim by teď nejvíc pomohlo, možná, že zase... Jako... Když udělá Aghanim, tak se bojím toho, že ty dva hrdinové od Empireu Likan a Dragonite ty pandy prostě sežerou i rozkočený. Na druhou stranu, ale teď tam nevidím žádný jiný item, který by se vešel do nějakých 5000 a přinesl jakoby podobný užitek jako právě ten Aghanim. Tady by se ale mohl Fata možná... Nahoře relocate teďka, našli tam zase Envyho, Envy... Ale víš co, já chápu, že oni chtějí být aktivní, že chtějí vytvářet prostor, anebo že v tom vidějí nějakou potenciální farmu. Problém je v tom, že Empireové tohle mají moc dobře přečtený, oni tam mají tu vardu v lese, takže ví už dokonce s předstihem, kdy tam Envy běží. A myslím si, že v tuhle chvíli je to příliš riskantní a už tam Envy nemá co získat. Ty dva kempy, co by teoreticky mohl vyfarmit, nestojí za to obrovský riziko. Tak teď si myslím, tyjo, jestli na nás a teď kouká na mydlu! Já se vsadím, že ty jsi to ani nestih. Nestih, neviděl jsem to. Dva hity potřeboval ten Likan k tomu, aby vypnul toho Elder Titana. A podívej se, on běží rovnou do té báze, si tam pohrát s tou věží. A on se toho hlavně ani nebál, on věděl, že tam nemá žádný teammate, ten Likan prostě popnul ultinu, došel si tam přímo mezi dva hrdiny, jednou okamžitě instantnul a ten druhý musel utíkat pryč. Hodně zoufalá situace teďka pro tým Cloud9. Já myslím, že se na nás kouká teď Vítě nebo Fik, tak ty budou štěstím bez sebe, protože Witch Doctor skipnul Black King Barail z první Aghanim, což je jejich oblíbený build na Witch Doctora. Takže tohle to budu mít na talíři určitě ještě hodně dlouho, až příště s nima budu hrát nějaký public. A Panda se nakonec skutečně rozhodla pro ten Kiraz, já si myslím, že to je správná volba, to je item, který v tuhle chvíli jim dá nejvíc, protože ho nejen využije mimo rozkočení, ale i v tom rozkočení, protože samozřejmě ta aura pořád je aplikována. A
a pomáhá to i těm teammateům, zároveň to neguje assault kira soupeře. Problém je v tom, že soupeř... já jsem si říkal, kde má Dragon ty itemy a on má Mjolnir už u sebe. Těch itemů kdo tam má je... Cheese? Cheese tam byl už taky, ne? Hodně, Dragonite má Cheese a Lycan má Aegis. Tak tohle si nebude strana, tak to bude muset být heroický výkon ze strany Cloud9. Já si nejsem jistý, jaká měla být ta správná iniciace. Iniciace přišla na Dragona, ten by nemusel stínout popnout ten sír. Nakonec to nestih, takže Dragon je mrtvej, to je perfektní iniciace pro Cloud9. Zabili i Lycana, ten se samozřejmě objeví za chviličku zpátky. Teď by Cloud9 si měli trošičku stáhnout možná a bránit tu bázi, protože tam pořád ještě mají targety k dispozici. Podívej se na to, oni ho zabijou znova, ten Lycan umřel i s tím Dragonem, takže čtyři hrdinové mrtví, a to přesto, že měli Seer a Aegis. Naprosto fenomenální defenzíva teďka od týmu Cloud9, nevěřím tomu, že se jim to povedlo. Já jsem ve chvíli, kdy jsem se zeptal, jak by to měli iniciovat, tak oni naskákali na toho Dragona a nenechali ho zmáčknout ten Seer, to je něco tak nesmyslně riskantního. Až je to kouzelný a vyšlo jim to na jedničku do posledního puntíku, dokonce se jim podařilo vytáhnout se ven z báze a vylovit ty supporty v tom momentu, kdy se ty carry hráči sbírali ze země. Takže nakonec ztratil jenom Envyho, který se musel teda vykoupit, ale myslím si, že tohle se jim zaplatilo víc než dost. No, skutečně na tom něco málo vydělali, ale tak to nebylo nic extra, bylo to nějaký 16. Ano, Dragon Knight nestihl popnout ani Cheese, já myslím, že tam trošku zaváhal s tím Black King Barem, který bohužel nepopnul, ale velký vítězství pro Cloud9. No, na Goldy nebo na XP to možná nemusí vypadat jako velký vítězství, ale vzhledem k tomu, že jsem před 4 minutami si myslel, že Cloud9 tu hru mají prohranou a že Empireové jim tu bázi zbořejí, tak jsem příjemně překvapený. Teďka pozor, příjemně překvapený je i Kentaur, protože našel na procházce 2 supporty a to je něco, co Cloud9 teď chtěli najít. A oba je vyberou a chtěli by pokračovat dál. Nikdo další tam nebude, takže to vypadá, že si vezmou i věž na mydlu. Tohle, takhle nějak by mohl vypadat comeback, kdybyste v takovýhle hře chtěli vyhrát. Takže pro ty z vás, co mají vsazeno na tým Cloud9, nevstávejte od monitoru, protože to vypadá, že to bude ještě zajímavý. Teď to skutečně vypadá, že Empireři trošku povolili úzdu a ještě tyhle ty další 2 killy je přírůstek zase nějaký hezký 2000 skoro do kasičky Cloud9, takže tohle se vyvíjí velice nepříjemně pro Empirey a teď si budou muset dvakrát rozmyslet, jak další akci budou chtít iniciovat a aby to vyšlo tentokrát tak, jak oni chtějí. Neuvěřitelný. Já si myslím, že můžeš divákům klidně ukázat ty grafy, protože ty zuby, co to bere po takovýhlech... Já už jsem zvyklý, že takovýhle akce v Dotě by neměly mít dramatický vliv na vývoj té hry. Oni vedli o nějakých skoro 20 tisíc poměrně dlouho a najednou... ta výhoda jako kdyby zmizela. Hlavně přitom, jak na zkušenosti, tak i na ty goldy. Úplně... Ale přitom v té poslední, víš co, teď jsme se o tom bavili, v té bázi to nebyla zase takový vítězství. Na jakoby co se goldu a zkušeností týče. A teď zabili jenom 2 supporty a zbořili věž a přesto ty grafy se obrátily absolutně. To je neuvěřitelný. No? Panda z toho koupila Black King Bar, chápeš to? Těsně před tou obranou té báze dodělala Kiras. A teďka si prostě přikoupila Black King Bar, jen tak. Tohle je skutečně patch, který ti žádnou chybu prostě neodpustí, jakmile... fakt já si myslím, že dostávat se v tuhle tu chvíli na high ground je tak enormně riskantní, ale ty kolikrát víš, že už prostě čekat nemůžeš, tyjo, takže... No, ale hlavně Empireům nezávidím teď. Situaci, v které byly Empireři, jsem si říkal, tyjo, tak... Co můžou zkazit, když mají Aegis a Seer na hrdinech, který jsou virtuálně nezabitelný pro Cloud9? A ukázalo se, že prostě je spousta věcí, co se dá zkazit. Já bych zase, ano, bylo to trošičku koky ze strany Empire, nebo respektive to jejich rozmístění nebylo úplně snadný, ale nebo ideální, ale je potřeba zase vyzdvihnout to, jak to Empireři udělali. A podívej se ale, co Envy dělá nahoře. On je úplně nejvíc drzej, on si tam prostě tady v tomhletom svým
kroužku v té jeho malé pekelné jeskyni, se tam prostě stojí, vyfarmí si každých 12 vteřin tu jednu vlnu, nebo každých 30 vteřin jednu vlnu, vrátí se zase zpátky, no, tak ten prostě má jasno, kde bude farmit. Hlavně on už na to párkrát doplatil v téhle hře, mně se líbí, jak teď se mu ta jeho paličatost vyplatí zase naspátek, protože oni už ho tam neloví, ale to, co dělá, tak si musíme pořád uvědomovat, jak je to hrozně riskantní. Ta Heartstopper Aura má neuvěřitelný rádius 12 stovek, takže není těžký zjistit, jestli tam někde je nebo není skovaný v lese. To, že blinkuje mezi stromy, je sice fajn, ale jakmile soupeř bude chtít, tak ho tam objeví a pomocí toho tedru si ta vyspa klidně může ty stromy vykácet a najít si ho tam. Takže a až mě skoro mrzí, že Empire to teďka vzdali a nehlídají si tu vrchní linku, nečekají tam na toho no, Envil. Já si myslím, že spíš Empire už to hlavně nemají zavardovaný a spíš se bojí toho, že by tam poslali zase dalšího supporta naspět. A oni si uvědomují, jakou výhodu teď ztratili a v případě každého dalšího killu by je to mrzelo ještě o to víc, takže já si myslím, že Empire teď spíš stáhli trošku ocas mezi nohy a zase se snaží ovládnout zpátky tu mapu stejně jako to měli předtím osudným pushem. Máš pravdu, oni ví, že nějakou výhodu stále ještě musí mít a teď Skywrath Mage de facto 2 minuty v kuse stál u Roshana a hlídal, jestli se tam neobjeví. Tohle je konečně trošičku odechnutí pro Empire, protože se jim podařilo najít Envyho a strestat ho. Navíc oni už ví, že Roshan je naživu, takže teď mají 70 vteřin, po kterým můžou toho Roshana. Podívej se, Lika neváhal a běží tam, sprintuje tam v té ultině. Ta Varda ho nezahlídla, takže ta navíc není ani týmu Cloud9, takže oni neví o tom, že tam Lykan je. Můžou se domnívat, ale obávám se, že Lykan to stejně bude dávat tak rychle, že nebudou mít čas na to zareagovat. To je něco, na co zoufale Empireři čekali. Oni chtěli před nějakou další akcí si počkat na Roshana a mít znova ten Aegis se Seerem, protože proč ne? To se mi líbí. Já doufám, že ten Seer veme teď ta vyspa, protože ta absolutně vykantruje v tu chvíli toho Necrophosa, protože jestli by se jim podařil zase tenhle ten husarský kousek, tak vyspě stačí, když se spojí s tím hrdinou, který ho fokusnul a vyléčí ho přes ten čís. Pokud to stihne během té vteřiny a půl, což není zas tak málo času, tak by tím Cloud9 poslali úplně do pekel, protože bez toho fokusu od toho Necrophosa nemají potom nic. Máš pravdu, hlavně je to něco, s čím se nedá úplně prát v tu chvíli, najednou snažit se někoho sfokusovat, je téměř nemožný, hlavně už se jim nepovede to, co předtím, to znamená zabít Dragonite nebo nějakého libovolného hrdinu, než popne ten cheese, bohužel. Oni mají 2 ty cheese, já jsem zapomněl, že Dragonite to zachrání, oni mají 2 cheese a cheeses. Cheeses. No, to jsem přesně chtěl říct, jo, tak tohle je typický výťuh, Witch Doctor. Jak, je, já nevím, co jsi myslel, že to bylo Blacking Baru, ale tohle je prostě Witch Doctor s Lotarem. To je super. Mrzutý je, že Lykan má trojkový nekra, takže se trošku obávám, že ten Witch Doctor dopadne stejně jako ten Vítův, to znamená, že prostě bude vidět a stejně mu to přeruší, když to uznají za vhodný. Je vidět, že postup týmu Empire je značně opatrnější tentokrát. Dragonite stojí vzadu, jediný, kdo se přibližuje k bázi je Lykan, protože ten má Aegis, takže žádný moment překvapení nepřipadá v úvahu. Navíc tentokrát, jak jsme řekli, mají cheese i na vyspě, takže je tam ta vzdálená safety pojistka v podobě aplikování toho cheese přes tether. A teď jsem trošku překvapený z toho, že Empireři se stáhli, já si myslím, že oni ještě mohli chvíli bušit na ty vrata. Já si taky myslím. Jako na co čekají, je tam ještě nějaký zlomový item, který nám uniká, koukám, že Lykan čeká na Basher, ten už mu letí, bude to velký Basher. Ten už ano, potřebuje na to 300, takže ten Abyssal nebo 4 je asi ten item, na který v tuhletu chvíli Empireři čekají, protože ten fokus jim to značně ulehčí, ale pozor, nahoře by mohl být někdo v problémech. Envy by mohl být, on z toho vypochodoval poměrně zatím bez problémů. Lykan dokonce popnul ultinu a Envy musel dát ulty, aby si ho podržel na chviličku od těla. Problém je, že to nevyšlo, umřel i Kentaur, umírá sice Vyspa, ale ta se může teoreticky vykoupit a připortit zpátky. Skywrath si zachránil život a ten měl jenom 30 HP. Tohle to vyšlo Empireům nakonec dobře.
Teďka v problémech Dragonite musel zapnout čís a chce se prát, ale podívej se, jak rychle jde dolů. Má teammatey opodal, ale myslím si, že to nebude stačit. Až překvapivě rychle se s ním vypořádal a to tam nebyl žádný Necrophos, aby jim pomohl. Ale tohle to byl waste cheese, teda... Ne, byl tam Necrophos pár, no a on neměl účko. No každopádně teda tady mě mrzí, že Silent neudržel nervy na úzdě a popnul ten cheese, protože tam už nebylo nic, co by ho zachránilo a teď přišli o ten cheese, takže... Já si myslím, že Silent si myslel, že to vydrží mnohem víc a sám musel být překvapený z toho, jak rychle šel dolů. Ono to trošičku zavádí, protože když hraješ Dragonite, tak spolíháš na ten Dragon Blood, spolíháš na to, že jsi silový hrdina, ale on, co si budem povídat, nemá zase tolik těch HPček, aby tam mohl takhle se prát se třema hrdinama, když dostane na hlavu Maledict. Takže se ukázalo, že Dragonite bude muset do těch fightů chodit opatrně a bude muset přistupovat ze zádu, jestli tam chce něco udělat. No, jako, ale pořád zase, Envy se vykupoval nebo ne? Envy se vykoupil. Já pořád myslím, jako, že to hraje nějak tak jako do karet Cloud9, ale víš, co je zvláštní? Oni tam nemají žádný to konvenční carry, oni tam ve skutečnosti nemají žádný right click damage, kromě toho Wish Doktora, který tam teď udělal neskutečný bordel teda, že ten to tam vyčistil, tu Vardou. No ale Empire Room se nedaří prostě na to odpovědět vůbec a Víš, tohle je prostě fenomén té moderní doty, no, toho dnešního metagameu, protože skutečně tyhle line-upy, to časový okno, který oni mají na to, aby tu hru dokončili, je obrovský. Oni by ve skutečnosti byli v problémech až v nějaký 70. minutě, kdy už opravdu Lycan i Dragonite budou mít plný ty inventáře a ten Ogre bude mít taky třeba něco na tu damage. Ale zase... Nevím, jestli v tu chvíli už Panda s Kentaurem taky nebudou takový semi-carry. A je to právě díky hrdinům, jako je ten Brewmaster, jako je ten Necrophos. Ve finále i ten Witch Doctor, protože, jak já rád říkám, Witch Doctor s Aghanimem je regulérní carry. To prostě, kdybych si měl přetočit zpátky ty fighty a podívat se, kdo tam kolik dával damage, tak se vsadím, že tam bude figurovat ten Witch Doctor s tou Vardou. To určitě, ten tam víceméně vyčistil ty dva supporty a ten Skywrath utekl fakt na jeden bounce od té Vardy, jinak i by bylo i po něm, kolik mu bylo 20 nebo 15 životů, takže Witch Doctor tam skutečně roztočil toho damage hodně a nehledě na to, že tam vytočil ještě hodně i do toho Dragonite a i do toho Lycana, takže ten se tam skutečně činil. Ale já jsem za to rád, protože si uvědomuji, jak dřív ta Dota byla trošku nudná, nebo ne nudná, ale mě to zklamávalo, protože jsem třeba fandil týmu, který hrál akční pick a já jsem jim fandil o to víc a od určitý chvíle jsem měl pocit, že nemůžou vyhrát, protože jsem věděl, že vyhrát v late gameu s nějakým takovýmhle akčním line-upem je téměř nemožný. Teďka vidíme, že nejen, že to je možný, ale že jakoby skutečně záleží jenom na tom, jak ty to zahraješ, jak jsi šikovnej a dovedeš využít ability těch hrdin, ale když to umíš, tak tam pořád ta alternativa je a existuje. A líbí se mi, že tým Cloud9 se nevzdává a i přes tu složitou situaci se dokázal takhle dlouho ubránit, udržet naživu a teďka si myslím, že je dělí ještě jeden takovejhle zlomová obrana od toho, aby skutečně tu hru obrátili ve svůj prospěch. Hlavně co si budeme povídat, takovej Lycan už de facto nemá sloty, ten už asi s ničím novým jen tak nepřijde, OK, tam Vladimír, který může vyměnit za něco jiného, pokud někdo jiný z týmu mu ho udělá. Takový Dragon, ten má ten slot ještě jako jeden a pak už se taky bude jenom víceméně přemýšlet o tom, zdali nevyměnit například ten Shadowblade, ale tam už ty sloty dramaticky ubývají na straně Empire, pak už můžou tlousnout jenom ty supporty a ano, Ogre Mage má pořád co udělat, může udělat, já nevím, třeba Etherealu nebo Hex, tam je pořád co přinést. Ta vyspa, tak ta se určitě taky nestratí ještě s nějakým dalším itemem. Vypadá to, že má rozdělanou Halberdu, proč ne? Lycan už skutečně si teď teď dodělal srdce, jasně. Lycan je nesmyslně tlustý. Ale pozor na to! A Lycan je v problémech, teď se uvidí, jak moc tlustý ve skutečnosti je, ale podívej se na to, hned jak popnul Black King Bar, tak si Cloud9 uvědomil, že se s ním prát nechtějí.
a jejich problémy začínají, protože Aioi umřel, on se vykupuje okamžitě, Panda umřela hned po něm, ta se musí taky buybacknout. Umírá i Kentaur, taky se buybackuje, 3 buybacky pro Cloud9 a Empireové teďka couvají pryč, což si myslím, že je v pořádku. Tohle bylo velice chytrý rozhodnutí, kdyby trošku jsem se bál toho, že na Empire dopadne ten takový klasický Rambo Belay efekt, kdy řeknou OK kluci, jak teď jsme to dali, můžeme jít do báze, ale už tam nebyly ty Black Kingberry. Já jsem nestihl rozkliknout rekapitulaci, můžeš nám říct, jestli jsi to tam ještě, jestli jsi to náhodou neotevřel, kolik na tom teda Cloud9 prodělali s těma buybackama? No, člověče, tvrdí se tu, že prodělali nula, ale ne, kecám, 3 500 goldů, 3 700 goldů dokonce. A tak 3 000... otevřeme grafy a podíváme se, ano, ty zuby se nám pomalu, ale jistě vrací zpátky do starých kolejí, ale pořád podívej se na to, ty. I přesto, co teď Empireři předvedli a že farmili celou tu mapu, OK, Cloud9 farmili taky, ale pořád si myslím, že Empire je podstatnější část, tak i teď nejsou ve stejné situaci, jako byli před tím pushem, který se podařilo Cloud9 magicky otočit. Co se goldu týče, když se podíváme na zkušenosti, tak taky pořád je to zhruba 2/3 toho, co to bylo před tím pushem, takže to je, fuh. To je neuvěřitelný. Typni si, který z těch hrdinů na straně týmu Empire v posledních 4 fightech byl vždycky první nebo druhý v damage. A pozor, ale dole Silent má problém. Tohle by mělo dopadnout dobře vzhledem k té... A on se nemůže vykoupit. Tohle je 124 vteřin pro Cloud9, který by měli zužitkovat minimálně propuš všech těch předbázových věží, ale já si myslím, že oni můžou jít do báze. A největší damage bych řekl, že je Witch Doctor. Máš pravdu, tohle je ve skutečnosti obrovský okno příležitosti, který se teď otevřelo pro Cloud9, protože celý 2 minuty mají na to, aby popušovali, co můžou. Oni běží na middle, to je správná volba. Teďka... A problém je jenom v tom, že Empireové mají napušovanou tu vrchní linku a jdou jim pomalu do báze, takže Elder Titan už je na cestě, aby zdržoval ten push. Protože jestli teď se budou muset Cloud9 obrátit a jít bránit domů, tak celý to okno příležitosti přijde vniveč. Podívej, oni už portí, Vyspa je připravená zachránit Dragonite v případě... Ale předušil portál, ten Ogre Mage. Kentaur se domů už nevrátí. Kentaur se domů nevrátí, on tam má ještě Pandu, aby mu pomohla. Hlavně fight probíhá i na té horní lince, kde ta Vyspa se stále snaží zachránit Dragonite. Dragonite nezachrání, protože Envy ho típnul, takže... Teďka pro změnu 2 minuty bude na střídačce Dragonite a to je celá minuta. 4 hrdinové mrtví pro Empire, to je absolutní katastrofa. Na midlu mají vypušováno, Panda s Kentaurem tam stojí a podívej se, zbytek týmu sprintuje a díkuje dopředu, protože ví, že mají pořád 40 vteřin, po který nemůže ani jeden score hrdinu týmu Empire se vykoupit. Tohle to vypadá pro Empire skutečně bledě a obávám se, že tohle to neskončí u jedné strany, ale tohle by se mohlo proměnit minimálně v 2. Dole teda ještě jim stojí ta T2ková věže, tři by asi stejně nestihli, ale teď se Empire dostávají do té pozice, kdy oni budou muset se starat o tu svoji bázi a pravděpodobně je tenhle ten push zavře do jejich vlastní báze. To je konec. Já si myslím, že oni nemůžou ubránit tu druhou, ty druhý Raxy, dvoje Raxy ztratit v tuhle chvíli je pro ně nemožný, nebo to je příliš, je to posadí do té báze. Navíc podívej se na to, oni mají pořád 50 vteřin k dobru, kdy vědí, že jsou Empireové bez Dragona. Já si myslím, že oni by se klidně mohli prát, protože všechny ultiny mají, má jenom Elder Titan, ale ten jí má za 2 vteřiny a Cloud9 mají pořád všechno, mají manu, mají HPčka, mají cooldowny. Pokud teďka se Empireové nechají znova překvapit a zaskočit nějakou... Podívej se, je to tady, Cloud9 jenom čekali na to, až se vytáhnou od toho trůnu a okamžitě umírá Ogre, zbytek těch hrdinů se teďka zdržuje vzadu. Likan zapnul BK, aby mohli jít dopředu, problém je v tom, že přes tu dálnici je to příliš riskantní a teďka nevím, jak se chtějí s nima prát. Za 6 vteřin ale bude ten Dragonite, to by mohla být odpověď na tu tvoji otázku, ale vypadá to, že Cloud9 nechtějí nic riskovat, jdou teda pryč a mohli by si cestou vzít Roshana, který se mezi tím objevil a obávám se, že Empireři se tam bez toho Ogra prát nemůžou. Panda ale budou to muset zkusit, budou to muset zkusit.
No, hlavně ty itemy, jak se najednou navalily na stranu Cloud9. Panda koupila Abyssal, jak jsem řekl, i ten Elder Titan přikoupil Sight of Vice, takže ty itemy se začínají množit, Envy má hotovou tu šivu, ještě má 3000 k dobru. Najednou Cloud9 mají dvě strany pušnutý, mají plný inventáře, mají Aegis, mají Seer. Jak málo stačilo k tomu, aby se karta obrátila a zase zatím stál ten nenápadný Necrophos. Je až neuvěřitelný, jaký ten hrdina může mít dopad na hru. Je úplně. Je pro Empire úplně tak hrozně smutný, že fakt v tu chvíli, co tě típne Necrophos z takovýhle fázi hry, tak jsou to prostě přes 2 minuty času. A když to je takhle důležitý hrdina, tak ty prostě nemáš co s tím udělat. Jsi odevzdaný jenom na to, že ty nesmíš ještě udělat žádnou podobnou chybu, protože za 70 vteřin se mu to otočí, takže se stane ta komická situace, kterou my jsme viděli nahoře, že ten Dragonite dostane tu účko taky a najednou jsou ty hrdinové mrtví dva ve stejný čas. Takže co Empireům zbývalo? Oni se museli zavřít do báze, bohužel je teda Cloud9 stihli odchytnout a dopadlo to totální tragédií. Envy využil toho, že měl přebytek těch goldů, skipnul tu šivu a koupil rovnou hex, takže dva hexy teďka pro Cloud9. No. A my víme, že Lican už má svůj Blacking Bar vyplácený, ten už se může spolehnout jenom na tu pětivteřinovou duraci. Dragonite je na tom o něco líp, ten má ještě sedmivteřinový Blacking Bar, takže teď se obávám, že pro Empirey se z toho najednou stává ta situace, kdy oni potřebují takzvaný flash fighty. Oni potřebují tam prostě naběhnout, stormnout toho soupeře, zabít nějaký hrdiny a buď si získat dostatečnou výhodu, anebo ten fight rychle skončit, protože jakmile se ten fight jenom trošičku natáhne, tak se obávám, že je tam Cloud9 absolutně rozeberou. To já si myslím, že Empireům by teď pomohl nějaký nenápadný base race, kdyby prostě proninžovali toho Lycana k ním do báze, zamezili těm portům, aby Cloud9 skutečně nemohli odportit a ten Lycan je schopný tu bázi rozkousat, respektive kdyby šel rovnou na trůn, tak bych věřil tomu, že by to mohlo vyjít, ale ve fightu 5v5 si myslím, že pokud zase Cloud9 budou takhle agresivně iniciovat, tak to dopadne stejně tragicky jako poslední boje. Situace je komplikovaná v tuhle chvíli pro tým Empire. Já nevím, jestli si ukazoval grafy teďka po těch několika posledních akcích, ale hra se nám Podíváme se na to. absolutně vyrovnala. Problém je v tom, že Empireové mají tu díru do báze, takže strategická výhoda náleží určitě týmu Cloud9. Ten se teď snaží si systematicky teda vytvořit prostor, má vypušovaný ty linky, chystá se. Teďka Empireové chtějí překvapit Envyho, podívej se, blíží se. Oh! To ne, ten Dragon popnul Blacking Bar a i formu a nebylo to k ničemu. Teďka navíc counter iniciou Cloud9, když viděli, že Dragonovi končí to BK, bo já jsem překvapený, že nepřišel ani jeden Hex na něj, ale ta Varda, to je něco, s čím oni se nemůžou prát, sice zabili toho Witch Doktora, ale damage tam je, Cloud9 pokračují dál, ty zbylí čtyři hrdinové jsou pořád naživu. Ultina nakonec padla na Skywrath Mage a ne na toho Dragonite, ono je to jedno, protože Dragonite stejně nemá goldy na buyback a umírá taky 90 vteřin a myslím si, že tyhle dva hrdinové by měly Cloud9 stačit k tomu, aby si došli pro ty poslední Raxy. Nesmyslnou dýku teďka předvedl Envy a myslím si, že jestli tam byla třešnička na dortu, tak to byla právě tahle dýka, která rozhodla tu poslední akci. Oh, tohle je velice smutný den pro všechny fanoušky Empireů a pro všechny tatrankový sázkaře, protože z tohohle už asi jen tak Empireři nevybruslí. Poslední strana právě lehá popelem. Ještě se tam teda snaží ten Ogre něco vymyslet, ale bohužel z tohohle asi úniku už není. Cloud9 tam rozhání teda zbytek toho týmu po bázi. Lycan se tam snaží ještě něco rozkousat, ale tohle už je spíš taková znouzecnost, protože tady už fakt nic není, ale ještě tam ještě výkup. Poslední Ranger Draxi stojí, Cloud9 ale už nechtějí nic riskovat, opřeli se teda do něj, přichází tam ten Lycan, který už ale
pochopil, že asi se s nima vyloženě prát nemůže. Poslední raxy jsou dole. Envy tam rozjíždí ještě tu vyspu. Má už na cooldownu i to účko, takže ji může jednoduše típnout, ale rozhodl se, že zatím ne. A tohle se obávám, že je pro Empire skutečně konec. Dokonce IOI přikoupil tu telebotu, aby se tam mohlo rychle vrátit a pomoct teammateům to dokončit. Celá báze týmu Empire je vyčištěná, už zbývá pouze trůn, žádný glyf. Teď se to budou za chviličku v pěti naživu, ale pokud se jim teď nepovede nějakým zázrakem zabít alespoň dva core hrdiny týmu Cloud9 a nějak zabránit tomu, aby se buybacknuli, tak si myslím, že není reálná šance. Pořád samozřejmě je tam ta alternativa s nějakým base racem v podobě toho Lycana, protože Lycan je samozřejmě schopný přes ty mega creepy propušovat tu bázi soupeře, ale kolik pozičních chyb by museli Cloud9 udělat, aby se něco takového uskutečnilo? A to já se obávám, že bez té jedné strany už ten Lycan se z té báze nedostane, protože Lycan je jeden z těch dvou hrdinů, který je schopný vůbec tu bázi hlídat a obávám se, že samotný Dragonite bude mít co dělat bez formy, aby ji uhlídal. Líbí se mi, že to Empireové nevzdávají. Teďka ještě navíc Skyward tam scoutuje v lese, snaží se najít nějaký kill. On tam vede creepa. Co tam dělá ten creep? Já ho nevidím. Jo, ten to byl nějaký glitch. Tam běžel za ním creep a já jsem nevěděl proč. No, Cloud9 se vrátili zpátky posilnění, zase o pár itemů. A jdou už si teda pro ten jediný, ne, mají dvě budovy. Mají tu jednu budovu building a jeden Dire's Ancient. Problém je, že Cloud9 nakonec iniciují, okamžitě zabili tu vyspu a teď se konečně chtějí prát i Empireové. Lycan tam naběh, ale podívej se na to, ty creepy ani nepotřebují pomoc těch hrdinů a došli si pro ten trum sami. Vypadá to, že creepy už to měli plný zuby, přestože týmy se spolu chtěly prát, tak tahle ta partička pěti stromáků nebo lesních skřítků se postarala o to zboření trůnu a ukončila to trápení pro tým Empire a musím říct, že to nebylo nic jiného než trápení, protože oni celou hru vedli, celou hru vyhrávali, měli to dobře rozehraný i přes ten obrovský obrat, který tam začali Cloud9 vytvářet, tak si myslím, že pořád měli dominantní pozici až do té chvíle, než se nechal Silent chytit dole na té lince a potom Resolution to dovršil spolu se Solem, když a zase, já bych se chtěl vrátit k tomu momentu, protože tam iniciovali na Resolutiona v bázi a on byl víceméně odepsán. A stála za ním vyspa, která měla celou dobu ultinu a mohla udělat to, že ho prostě odportí do báze, vrátí se, obětuje sama sebe, ale zachrání toho Dragonita. A oni celou dobu utíkali po svých a věřili tomu, že se můžou zachránit do té doby, než je doběhl Envy a típnul Resolutiona tím účkem, čímž spečetil de facto osud Empireu v této hře.